Takže ahoj lidi a já vás vítám u dalšího videa na tomhle kanále a opět tady máme epizodu děsivých fakt a než se pustíme do tématu, tak bych se vyjádřil jako k včerejšímu livestreamu a můžu říct jako, že byl super, že jsem si ho užil, protože jako čekal jsem, že tam třeba přijde trošku víc lidí, jako to jsem trošku čekal, že když mám 300 lidí, takže jich tam aspoň třeba nevím 20 bude. Ale jako říkám, ono to nevadí prostě, i když tam je míň lidí, tak jako jo, je to sranda, byla to rozhodně sranda teda, no. Užil jsem si to s váma, protože prostě vy jste taky samozřejmě skvělí, prostě moji fandové a jo, ty live streamy mě baví, člověče, to musím točit live streamu víc asi. Budu častěji live streamy točit a takže tak. Potom, a všem na tom livestreamu taky přišlo něco a to, že vy jste mě nakreslili první fanarty. Ano, tím jako myslím, že já už jako youtuber mám prostě fanarty, což je jako je to úžasný, to já vždycky prostě, když jsem viděl fanarty youtuberu, prostě nějaký PewDiePie a Smosh a takovýho jen tak, jsem si vždycky říkal, člověče, jako jestli toho já se dočkám někdy, no a ono jo, a dokonce i dřív, než jsem čekal. A samozřejmě vám ty fanarty ukážu, takže tady jsou. A to teda bylo ono, takže jako doufám, že jsou pěkný, rozhodně jako ještě vám všem, co jste to teda malovali, děkuju, fakt je to nádherný, já mám z toho strašnou radost, z toho budu ještě příští týden mít dobrou náladu, kámo. Jo. Potom ještě další věc, kterou tady zmíním je, že bych na svém druhém kanálu Archanděl Taumiel plánoval udělat takovej vlastně ask prostě, takže jestli máte nějakou otázku, tak mi pište na Facebooku, na Twitteru, na druhém kanálu, prostě piš, kontaktujte mě, pošlete mi otázky a já je možná příští týden, možná prostě nevím, prostě někdy, až se k tomu dostanu a budu mít dost těch otázek, tak se dostanu k tomu, abych je na ně odpověděl, což bude na mým druhým kanálu Archanděl Taumiel, kde to ještě zmíním ve vlogu, který nahraju asi zítra. No a to by byl takový úvod a nyní se vrhneme na dnešní téma a to, jak jste samozřejmě poznali z názvu, je kanibalismus. Takže jdem na to. Kde to sakra je? Čitaj, mor. Prosím. Takže kanibalismus. Definice kanibalismu je konzumace částí těla někoho, kdo je ze stejného živočišného druhu. V přírodě to není vlastně ani nic neobvyklého a kanibalismus se vyskytuje u více než 1500 druhů. A to už z různých důvodů. Například někdy samozřejmě jedí některý druhy ty mrtví, pak samozřejmě někdy se zabíjejí pro jídlo a když třeba není dostatek potravy a nebojí se z různých důvodů. Například existuje sexuální kanibalismus, kdy samice po páření sežere samce. Většinou teda to je tak hlenst a hlavně se to vyskytuje u velkého množství pavouků. Pak například někdy některý druhy konzumují svoje děti, když jich mají moc nebo jsou nějaký špatný. A někdy například u určitých žraloků se dokonce i sourozenci požírají navzájem v děloze matky. Takže to je u zvířat, ale nás samozřejmě, jelikož jsme lidi, zajímá kanibalismus mezi lidma. Takže lidský kanibalismus je docela dávná tradice. Prostě patříme k těm 1500 druhům, co to praktikujou, i když v moderní době už ne. A praktikovali jsme ho nejen my, ale i naši předci a různý příbuzný. Třeba u neandertalcích se spekuluje, že možná byly kanibalové, nebo případně možná, že my jsme jedli neandertalce, či oni nás. I když to by pak teoreticky třeba ani nebyl kanibalismus, že oni vlastně jako jsou příbuzní, jsou to stejný rod, homo, ale jsme jiný druhy. Pokud teda nebereme v potaz ten předpoklad, že oni byli jenom poddruh
homo sapiens, takže to by jsme pak byli stejný druh a byl by to vlastně kanibalismus. A taky se to vyskytovalo u i různých jiných, třeba homo erectus nebo homo antecessor. A samozřejmě u nás. Potom, u nás ovšem nakonec ta praktika kanibalismu nějak vymřela a praktikovali ji hlavně kmenové společnosti, který různý ty takový izolovaný kmeny třeba praktikují někdy kanibalismus dodnes, ale jak se vytvořily ty různý větší společnosti a civilizace, tak v nich kanibalismus převážně zaniknul, aspoň jako taková hlavní praktika. V moderní době dochází ke kanibalismu pouze, když je někde třeba nedostatek potravy, prostě nějaký hladomor, což se třeba děje v takových chudších částech světa. A nebo samozřejmě existují sériový vrazi, který jedli maso svých obětí, jako například Jeffrey Dahmer, o kterým jsem už mluvil v předchozím teda jednom videu. Takže dál tady máme důvody, aneb proč vůbec někdo jí ostatní lidi? No, důvodů je několik. Například jeden důvod, který jsem zmiňoval už, je nedostatek potravy. Prostě lidi udělají cokoliv pro přežití a tak když nemají jídlo, tak začnou jíst sebe, protože i lidi jsou jídlo. Potom je další důvod a to je potěšení. Některým lidem to prostě přivádí dobrý pocit a proto je to někdy prostě vlastně i jako třeba nějaká drogová závislost, prostě závislost na lidském mase. Další důvod podobný je taky zvědavost, protože samozřejmě lidi jsou prostě zvědaví a tak hodně lidí zajímá, jak to lidský maso chutná a tak se rozhodnou ho ochutnat. A poslední důvod je rituální nebo náboženský, protože to, jak říkám, ty rituály a tak se vyskytují hlavně u těch kmenů a tak a prostě v těch náboženstvích to je. V hodně náboženstvích právě jsou ty pověry, že když někoho sníte, tak získáte jeho sílu nebo schopnosti prostě. Což teda není třeba jen u kanibalismu prostě, ale že získáte schopnosti. Prostě jaký, takový jste to, co to jíte. Jste to, co jíte. Takže to jsou například rituální důvody. Teď se budeme zabývat legalitou. Prostě, když se vás zeptám, jestli je kanibalismus legální, tak většina lidí by nejspíš odpověděla, že ne, protože prostě všichni to máme povědomí, jakože to je špatný, což prostě je taková lidská povědomost a většina lidí to tak bere. Ale teď vás něčím možná, pokud se o tohle nezajímáte, nebo jste o to neslyšeli, překvapím a to je, že ve většině států je vlastně konzumace lidského masa legální. Většinou vám ale kanibalismus neprojde jenom proto, že porušíte jiný zákony, jako třeba vražda nebo zneuctění mrtvol. Ovšem, v určitých případech, jako řekněme, že se dva lidi domluvějí, jeden z nich uřízne kus svého masa nebo tkáně a ten druhej to sní, tak v takovýmhle případě je kanibalismus legální. A vlastně se takovýchhle případů na světě i pár stalo, kdy lidi takhle někoho prostě snědli kus masa a neměli z toho žádný problém. A nyní výhody kanibalismu, takže jako co je na tom dobrý, jestli to stojí za to. Za prvý samozřejmě je to dobrý zdroj potravy, protože přece jenom lidi jako v těch bohatších zemích, v bohatších částech světa většinou netrpíme nějak, že by někdo vyloženě neměl hlad, ale v chudších částech nebo v prehistorii, kdy jsme neměli nikdy zajištěný prostě, že by budeme mít dost jídla, to dává smysl prostě, protože samozřejmě v lidech je dost masa, který se dá jíst. Potom taky další, co s tím souvisí, je, že je omezení populace, což souvisí, přičemž musíte zavraždit, že vlastně, když máte hladový lidi a polovinu z nich zabijete a ta druhá z nich sní jejich mrtvoly,
tak máte míň lidí, kteří jsou teďka jsou najedený a příště už budou mít i dost jídla, protože jich je míň. Takže to je samozřejmě další výhoda kanibalismu. Někdy dokonce jsem taky slyšel, nebo co se říká, je, že lidský maso obsahuje málo kalorií, takže teoreticky by patřilo k nejzdravějším masům, který bychom mohli jíst, takže zdravá výživa. Ovšem samozřejmě nic není jenom dobrý a má to i své nevýhody a to je například samozřejmě přenos nemocí, protože my lidi máme nemocí dost, no a když někoho sníte, tak u dost určitých nemocí se tak může přenést, například některé nemoci teda se zničí žaludeční kyselinou a nakazíte se jen, když máte nějaký škrábanec v puse, ale jiný prostě projdou i tím traktem do vás. A obzvlášť se to týká takzvaných TSE, neboli transmisivní spongiformní encefalopatie, nebo taky známý jako prionové nemoci. Tyhle nemoci jsou způsobeny totiž takovýma takzvanýma prionama, což jsou proteiny, které jsou nějak špatně tvarované a ty proměnějí ostatní proteiny ve špatně tvarované a jedním z hlavních metod přenosu je například kanibalismus. Většinou ovlivňují vlastně všechny známé teda nemoci prionové ovlivňují mozek nebo nervy a v mozku způsobují, že se vám prostě v tom mozku dělají takové díry, proto taky spongiformní, protože to vypadá pak jako taková houba. A všechny známé nemoci jsou neléčitelné a smrtelné. U lidí se vyskytuje například kuru nebo Jakob Creutzfeldova nemoc. A s tím taky souvisí ta věc, že existují některý lidi, jsou proti těmhle s těm nemocem imunní. Například velká imunita se teda vyskytuje u těchto kanibalistických kmenů, jako například na Nový Guineji. A tím pádem z toho vyznačuje jedno, že lidi se vyvinuli, aby byli kanibalové, nebo aspoň některý, protože prostě, když nějaká společnost lidí jí lidský maso, tak ty, co se nakazejí tou nemocí a nemají imunitu, tak umřou a jen ty, co jí mají, tak přežijou a budou mít děti a tak nakonec všichni budou mít imunitu. Takže jo, to je důkaz toho, že jsme byli kanibalové a někteří jsme i dnes. A poslední věc, kterou zakončíme dnešní video, je jedna z, no, z nejpodstatnějších vlastně věcí, kterou lidi zajímá, když se dojde na téma kanibalismus, a to je chuť lidského masa. Jak vlastně maso chutná? No, tak co to má? Máme různý výpovědi, ať už někdy nějaký kontakty s těma kmenama, nebo od výpovědí sériových vrahů, případně od těch lidí, co, jak jsem říkal, využili našich zákonů, aby mohli legálně konzumovat lidi. Většinou to přirovnávají buď k vepřovýmu masu, nebo telecímu. A někdy říkají, že nemá takovou výraznou moc chuť, nebo že je trošku nahořklý, případně takový tužší. A taky jsem slyšel, že údajně se podle toho, jak to prostě uvaříte a připravíte, tak to docela jde hodně ovlivnit. Takže jestli to je smažený, nebo vařený, nebo dušený, nebo jak se to dá připravit, tak to je hrozně různý. A jo, to byl teda kanibalismus, takže doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak dejte like, případně odběr, pište komenty, choďte na můj blog, choďte na moje sociální sítě a na moje ostatní kanály. Uvidíme se u dalšího videa. Nazdar!